Ahojte, krásný den, já vás zdravím. My tady máme už prázdniny, čtvrtek. Holky jsou doma, jak jde zase slyšet. Už se tam zase milí dohadují se pořád tady. Prostě my jsme říkali včera s Marcem, tady nemůže být chvilku klidu. Oni furt si furt něco na něčem hledají, že se pořád potřebují dohadovat a přetahovat. A teď já mám to a já mám to. A tak, dokola. Takže kolikrát je to uleva, když jsou ve škole, ve školce. Náš dnešní plán byl takový, jsem říkala, půjdeme pouštět draka, je venku, tak fouká vítr a tak, no. Ale plán se úplně změnil, protože nám nějak strašně blbne internet. Máme internet od T-Mobile, ale úplně šíleně. Teď Marcel našel něco, že by tady se neměla dosáhnout síť Nordic, takže tady zítra přijdou technici a budou to měřit nějak tu sílu signálu. No, ale ovšem, co se stalo, mi volal. Protože my tady prostě máme málo místa. Máme to menší, máme tady málo místa, takže půda je taková moje druhá skříň. A já to mám všechno. Tím, že ani půjdu na tu půdu měřit ten signál, tak mě dneska čeká vyklízení celé půdy. Takže já jdu dodělat oběd za chviličku a pak se musím vrhnout na tu půdu a celé to překlidit a tak. Je tady naštěstí vozík, takže já, než možná něco by se prodávalo, tak něco rovnou třeba vyhodíme. Ať toto, ať se tam aspoň uklidí. Nevím, jestli já to budu točit, to nevím, protože to bude kupa úplně všeho, to byste si asi řekli ty brďo. Tam jsou ještě různé hračky, hry, domečky, co jsme kdysi kupovali, holkom do pokojíku, teď už si s tím ani ne to. Nebo jsem uvažovala, že bych to třeba dala na Vinted nebo někde a třeba to prodala. Tak no, aspoň ať se těch různých věcí zbavíme a ať je tam dýchatelný. Takže toto je můj dnešní plán, ale doufám, že to draka stihnem, protože je zabalený a holky už se na něho těší. No a ještě jsem se teď přidala s Andy od Podoláku do hubnutí, protože jsem viděla, že ona jde do takové jakoby výzvy, že prostě že chce zhubnout. Nevím, kolik říkala, myslím, že 15 kilo do července, do 1. července. Tak jsem si říkala, no, tak protože já bych potřebovala taky jako sůl zhubnout dost, protože vám tady asi ukážu fotky, jak jsem vypadala kdysi, já jsem měla sotva 64 kilo na svoji výšku 176 cm a teď od porodu prostě salmínky ulali, to šlo hned rychle dolů, to bylo pryč a od porodu salmínky se mi to drží. Nechci ani říkat na kolikatí, ale je to hrozné, je to hrůza, je to hnus, bych řekla. Že mám hodně, hodně velkou nadvahu, říkala mi to i doktorka, tak jsem říkala, pustím se s ní do toho a zkusím to. Nechci mít nic takového toho drastického, protože já jsem většiný dietař, vždycky držím dietu, vydržím to třeba 14 dnů a pak to zdám, protože mi, jak ta hlava mi furt funguje, to musíš si jít za to, ven třeba na procházku, musíš si zacvičit, to nesmíš jíst, to, tak bych to teďka chtěla s poklidem, nebude tam asi takový třeba rychlý progres, že uvidíte za měsíc, jo, ono zhublo 5 kg, nebo tak to asi ne. Chtěla bych to tak pozvolna, ale třeba natrvalo, ať to zůstane. A je super, že tady právě, že to má i Andy tak, že se navzájem takhle můžeme podporovat. Že pokud chcete vidět, tak můžete tady mrknout, tady jenom někde odkaz. Ona už v tom jede, ona už myslím týden, nebo nějak tak, kdy kdy tam vydala to video o tom hubnutí, já budu začínat dneska. Dneska je 26. 10. Tak jsem zvědavá a doufám, že to nebude mydlí furt. A doufám, že to nebude jenom okecání, protože jsem si říkala, když už to jednou řeknu veřejně, tak by bylo strašně trapné. Fakt nezhubnout aspoň těch 50 kila. Jdeme na nějakou party. Co si tu Lali vymyslela? Jo, já zavřu. Vždyť tu nic neuvidíme. Aha. Zase toho medvídka. Tady máme DJ, aha, DJ s LBTškou. Ne, zase to. Takže to musíme mít hasle na party. OK. Tam party rozjela, rozjela. Když jsme stáli zpívat, banka, bez hlavy, pojď, opakuj po mně, pojď, jdi s rukama, pojď, i ty. A zase čučí na Helixe. Če? Tak, prochuť. Tak já jsem si tady od mamky půjčila takový ten grill. A nemusím tam dávat ani olej nic, protože mi prostě olej strašně vadí. Ani kaši nebudu mít, nebudu mít rýži. Takže tady si to aspoň fajně udělám, ten steak. Dobrý, to je dobré, strašně. Co je dobré?
To papani? Jo. Tak já tady mám připravené tak dva kousky, zbytek mám v ledničce. Tak ale se to zapne. Ježiš, aha, teď to nemám místo přesto. Ano, to tam šupnu. Tak já to mám takhle, to jsem si akorát teda asi přehnala trošku, jak jsem to nabrala. Ale to, jako není to žádná, nebo je to dietní, ale není to nic, co bych jedla teď extra, protože já taky jídla jim furt kvůli toho žaludku. Ať je to takové lehce stravitelné, a mě potom nebolí žaludek a tak. Akorát, jak říkám, já to pak vždycky docpu. Tak my už tady vyklízíme půdu. Nebo vyklízíme. Já tam půjdu. A pak se můžeš podívat, až to tam bude na to, abyste tam prolezli. Tady taháme věci, tady staré boty od let, jsem ani nevěděla, že jich tam plno je. A to je jenom jeden koš, tam jsou ještě takové dva koše tyhle. Takže to potřebuji přebrat, pak tady něco, bedny, no a je tam toho mraky. Je tam toho mraky, mraky, mraky. Tak tahy dal. Vyklízíme. Ve velkém stylu, nebo Marcel teda, on mi to tady haže hlava, ne hlava. Ani všechno. Tu nechoď, ani to zkoušej. Jak to vypadá? Ještě bínec. Je světilko. Jako paťka, se podívám. Sám jsi tu ještě? To je hruza, to mám co dělat. Ahojte, já vám přeju krásný den. Teď už krásný pátek. Já jsem včera nenatáčela, protože jak jsem říkala, že se vrhneme na tu půdu, tak jsme se vrhli jsme se trošku více. Nebo teda já, jak je mojím zvykem, že když už do něčeho jdu, do něco uklízet, přerovnávat a tak, tak to prostě vyrvu, co se dá. A narvala jsem toho tak moc, že vám to za chvíličku ukážu, jak to teďka vypadá. Tak a já tady odvářením lítám, není, ještě mezi uklidem, jo. Já vám ukážu, proč jsem včera už nenatáčela, tady Salminka si zkouší boty staré malé, proč jsem nenatáčela, protože jsem třídila půdu a tady toto, co tu vidíte, to je 1/3 půdy a hlavně tady toto, co vidíte, je pořádek, to už je pořádek. No, zkoušíš, ještě tady mi to blíká, si to pouštím písničky. Ježi, jak se to vypíná, to jsem zapomněla. No, jen vypnu to celé. Takže tady toto už je fakt pořádek, protože jak se do toho holky pustili, věci, co neviděli, hračky, co neviděli, tady plno prostě hraček, jak byly malé, úplně tam je toho mraky, různý plišáci, různé to, tak to samozřejmě všechno začali tahat, že? Roztahovali, hrali si tu s tím a tak. Takže tam přidělá hračky, tady jsou další hračky, tady je plno her, tam jsou další hry. Tady toto půjde na tu půdu zpátky, akorát mi Marca musí z práce přivést krabice. Tady jsou ještě různé boty, co tam jsou. Pro Lálí třeba, co dostala od Adelky, tak na dolítání. Tam zase po Lálí pro Salmínku, tady různé papuče a tak. No, tady toto asi budu vyhazovat. Toto bych chtěla prodat, protože to je různé oblečení, do které už se třeba buď... Ne, ale neprská, ale mi tam míchat cibuli, do které už se třeba nevlezu, nebo které už se mi nelíbí a tak. Různé šaty, tady kalhoty a taky šaty, tady jich plno ještě i s visačkou, které jsem jenom vyzkoušela, pak jsem strčila lístek, nevrátila. No a hlavně tady ta kupa hraček. A takové krabice mám na půdě asi ještě tak 3-4. No. Tady ty hry, pucle, tady dokonce ještě nějaký překapavač, no úplně šílenost, i ta skříň, to jsem pořád ještě neprodala. Takže budu ráda, když mi dáte vědět. No, to se vleze, že jo? Budu ráda, když mi dáte vědět, co s tím, protože já si nedokážu představit, můžeš to nosit. Tady s tím být ještě třeba 2 dny. To je šílenost, dneska to potřebuji rozstřídit plno věcí a... dát pryč. Takže proto to jsem včera natáčela, protože jsem to tady fakt třídila a to jsem ještě neřekla, že už mám skoro plný vozík hrambádí, které se vyhodilo, které prostě jsme říkali, ne, to už prostě jde, že už se to tady nebude skladovat. Neskladujte, takže skladujte. Třiďte věci a nedopadnete jak já, protože já jsem fakt sběratel. To mi bylo líto vyhodit, to mi bylo líto někde dát, to mi bylo líto a teď to vypadá takhle a to mě ještě čeká fakt úplně hodně toho na té půdě, takže to tak postupně jsem říkala, budu brát, ať se to prostě nějak dá pryč a nechci už skladovat, chci čisto, ať je prostě čisto, ať jsou věci jenom, co nosíme, co potřebujeme a tak. Ne, že půjdu zase do obchodu a budu kupovat každou kravinu, každou to včera. 3-4 dny zpátky Marcel kupoval dráka na Globuse. Asi já nevím, za 200, 250. No, a co jsem nenašla včera na půdě, že? To se mě neprorvu. A já jsem si prorvala
úplně stejného zabaleného draka. Jinko, nekřič. Takže jsem říkala, super. Takže zase taková zbytečnost. Tady pak mám různé ještě i ty dráhy od Hot Wheels. Různé garáže z Lidlu, takové ty obrovské dřevěné a domečky. A... jak by to tedy bylo nafukovat? No, ale mi tady mícha, nebo spíš hrabe cibuli zprava doleva, zleva doprava. Udělám takhle. Aha, ale ona si Lalinko musí propést celá, víš? Počkej, ticho, poslouchej. No. A teď poslouchejte. A ty to trošku nahřeje totiž. Pak to dát úplně do prostředka tady. Ty by si úplně mohla dát ty asijské jídla tam, že? Tak, ano, už tady máme zeleninu aj. Teď mi tady dali na kousičky na kraji mozzarelu, protože ji tam šupnu a ještě aj sýr. Ale honem kraji, už tam budu dovat ryži. No, tak hlavně sobě a pak do oběda. Tak, tady mám risotto, tak nabrané halabala, už se to trochu pustila. Zase řepu. A dobrou chuť, holky. A to prostě nesmí chybět, to musím koupit, už tam skoro nemám. Takže asi tak, takže tohle je takové video z dneška, co budu mít ještě dneska, to je pátek, teď na práci, takže to potřebuji rozstřídit a tak všechno, něco dát na tu půdu, zase uložit to tam a s ostatním vůbec nevím, co, teda vůbec nevím, co budu dělat. Tady zle vidlo, že? Vy to dělají, děláte pořádný bordel. Žádný bordel dělají. Takže s ostatním vůbec netuším, co budu dělat. Uklízet. No jo, to uklízet, to jo, to je jasné, že budu uklízet. No, tak, takže takhle informativní video. Ať víte, co to. V tomhle videu ani žádné cvičení nebude, protože já první potřebuji tady pocvičit s tou domácností, dát to trošku dokupy, ať je tady pořádek, abych si toho nemohla začít cvičit. Takže my budeme točit určitě během víkendu, bude u nás dneska spát Eriša, holky už se strašně těší. Já potřebuji zajet nakoupit ještě a do IKEA potřebuji pro jednu poličku zajet. No, strašně je ta bomba. No, tačka po práci půjde pro Ryšu, že? A Ryša tu přijede za náma. Když ta bomba bouchne? Holky teď hrajou tady bombu. Bum, ty, no já nevím, jaké ty otázky a... Dobra, bum. A co? To bouchlo. On... No a Ryša přijede, že? S taťkou. No jo. A já pak pojedu do té IKEA a nakoupit. A Ryša to pak bude. Tak no. Nakonec Halloween nebudeme mít, takže se hrám za ně do zubu, strašně bolí zub. No, a tak. Takže jsme říkali, že ne to. Takže si uděláme jenom něco tak jenom s Marcem si uděláme něco tak s holkama, že třeba se podíváme na nějaký strašidelný film, nebo něco takového. A tak si to spolu, no. Trošku užijeme. Takže já se s váma loučím, tady Lali ještě ukáže. Jo, podle Denči jsem se trošku naučila uhačit. Denči? Jo, aha. Trošičku mě to Denče naučila, ale babička tež. Uháčkovat jenom jeden řetízek. Tak tady háčkuje, tady háčkuje. No tak my se loučíme a uvidíme se zítra. Napište do komentářů, kdo umí háčkovat perfektně. No, že bys chtěla uháčkovat, že? Já musím zkusit jenom obracený cop, který mi slibuje, že ti ho můžu zkusit udělat. Já se ho chci strašně naučit. To ní nalálí pak na sobě. No, tak si mějte krásně. Ježíš, jo, a díky Denčo. Já nevím, jestli se nás Denče ještě dívá. Ty nemůžeš napsat, jestli se díváš. Nebo nedíváš, to nevím. Tak jo, tak si mějte krásně. A zatím... Kuřovana. Ahoj. A zatím čau. Stopu. Čau.